dálnici, pouštím lano, lano v ruce, záchranář dole uchopí lano a potom následuje povel, jsme připraveni k podvěsu, budeme zvedat, podstoupej nahoru, nahoru, ještě 5 metrů nahoru, lano se napíná, lano je napjato, zvedáme, kontrola proběhla, můžeme na místo, čili tak takhle nějak probíhá ta komunikace. Pětkrát na sutinové vyhledávání a 16krát na hledání ztracených osob. Musíme si říct, že je to... Posádky vrtulníkové by se zaměřily na transport těch nejvážněji zraněných pacientů. Kde se nachází ten zraněný nebo ta osoba, kterou potřebujeme vyprostit. Já bych ještě dodal, že jedním ze zraněných, jak jsme avizovali právě z motocyklu Harley Davidson, byl i Karel Abraham, který se nyní v nosítkách vznáší tam z místa nehody. Takže můžete zavávat mezi dvoumi záchranářima. Máme našeho známého jezdce na motocyklu, samozřejmě proč došlo k nehodě, no protože on umí jezdit jenom na těch silničních a ten Harley mu moc nese. V tuto chvíli tedy vrtulník AS-350, který v podvěsu dokáže unést stejně, jako váží on sám, dokonce i více.